Ahoj všichni, já vás vítám u dalšího videa a dneska se podíváme, jak koupit levné letenky na ostrov Rhodos a jak ubytování a jak se tam dostat městskou dopravou. Dáme tady Google Flights a tady dáme Praha Rhodos. Dáme bez datumu, schválně se koukneme. Tady se nám takhle objeví cenová mapa, kdy to je nejlevnější. Hele, tady úplně nejlepší 20. října. Tak to zkusíme. A návrat. Buď úplně nejlevnější tady. Týden. Hele, to je úplně ideální. Ale musíte mít tady ten týden volno, jo. Takže to je hezká cena. Ale pokud máte v práci pevně daný termín, kdy musíte na dovolenou, tak to tak jednoduchý není, jo. Takže to bude třeba od soboty do soboty. Tak a jsme na 7500. Takže zkusíme to nejlevnější, pokud jste flexibilní, tak je to úplně super. Takže tady se nám objevil Ryanair. Takže krásný 2 hodiny a nějaký drobný. Takže to vybereme. A zpáteční od Smartwings, tak je to trošku zvláštní. Ale proč ne? Zkusím. Jo, tak my jsme dali nejlevnější, jasně, no. Tak. No, musíme být rádi za to, protože když to koupíme od Smartwings, tak je to 6000. Tak to je jasný. Tak uvidíme schválně, jak to bude vypadat, když to bude takhle kombinovaný. Takže krásný 3000. Zkusíme to koupit. Každý let zvlášť, jo. Takže to není problém, když je to tak dobrá cena. Takže tady si můžeme vybrat. Tady zase objeví cenová mapa nebo cenový kalendář. Takže tady vidíme, že když poletíme jiný datum, tak je to. No, možná, že už tady končí, jo, Rhodos. Já jsem dal 26. října, no, tak to už je takový. Tam už nebude takový teplo, no ale já vám ukazuju, jak koupit levné letenky. Není důležitý, jaký tam je počasí, ale mohlo by tam být hezky. Takže prostě tady vidíte, takže nemusíme koupit ten datum, co jsme tady viděli. Můžeme dát klidně jiné, jo, koupíte si tady. Zvolit jednoduchý jako facka. A samozřejmě Ryanair je nízkonákladovka, takže cena je bez odbaveného zavazadla. Takže v ceně je, když za tu cenu 564 máte v ceně jedno malé zavazadlo, a tady si na něj podíváme, 40 na 25 krát 20, jo, 40, 25, 20, tady taky. Takže batoh, kabelka nebo taška na notebook tady té velikosti je v ceně. Dá se s tím cestovat, určitě. My jsme takhle pojeli spousta zemí už, jo. Nebo si doplatíte tady regular, a to už je plus 600, a máte tady rezervované, můžete si vybrat sedadlo, přednostní nástup do letadla a 10kg zavazadlo do přihrádky nad hlavou, jo. A nebo tady plus, tak to už má zase 20kg odbavený zavazadlo, anebo tady Flexi Plus, a to má odbavení na letišti, lze změnit let bez poplatku, změnit dřívejší let. Ale my jedeme levně. Tak to odkliknem. Tady se vás to ještě zeptá. Tak dáme pokračovat s cenami Basic. Přihlašte se. Přihlásíme se později. A tady pan Milan. Asistenci nepotřebujeme, pokračovat. Tady si můžeme vybrat sedadlo, nemůžeme. Tady bychom si mohli vybrat sedadlo, ale zaplatit. Tady mi to nabídlo 11A, to je místo bez okna, to je parchant. Takže on mi nabídne místo bez okna a ještě za ně chce 210 korun. Ale samozřejmě můžete si vzít jiný 15A, tam už okno bude. 210 korun, anebo sedačku u uličky, nebo prostřední.
nebo vzadu taky 210, nebo XL, tam je víc místa, a je tam nouzový východ, takže asi vás musí být 18, nebo tak nějak, musí to umět anglicky, no, v uvozovkách. A nebo tady 350, tak tam je vlastně, tam to míň háže, že jo, tam jsou cítit míň turbulence a je tam větší ticho od motoru, od hluku letadla. A nebo XL, a nebo normální a další XL, takže jasně. Takže dáme, vyberte sedadla později, pokračovat bez sedadla. A tady nám to napíše, že samozřejmě dostaneme náhodné přidělení sedadla. Takže pokud jedete dva, takže na 99% budete sedět každý jinde. Většinou se dá dohodnout s ostatníma spolucestujícíma, jestli si s vámi neprohodí sedadlo. Ale nemusí. Náhodné přidělení, pokračujeme. Takže tady zase upozornění, že to je bez zavazadla, že jenom tohle malý, dáme pouze jedno malé. Tady nám to píše, že dost poplatek, to bude asi 70 euro, jo? Místní měna. No, 70 korun to nebude. Bude to určitě ranec, 70 euro, protože tady je 388 korun, že jo, a poplatek by byl 70, to je blbost. Je to 70 euro, takže ne. Takže tady si zkontrolujte tu cenu, že to je furt 564, kdybyste tady klikli a něco se vám přičetlo, tak víte, že jsme měli 564, furt to tady je. Pojištění ne, furt tady máme 564. Fast track, takže přednostní nástup do letadla, nebo bezpečnostní kontrola, tak, takže taky ne. Půjčovna auta. Pojedete na čiště autem, máte všechno, máme nic, nechceme pokračovat. Dál už nemusím vyplňovat, protože tady už dáte kreditní kartu, jo, takže dál už nic dál už jenom zaplatíte. Takže tady důležité je tady celková částka 564. No a zpáteční let musíme koupit teda zvlášť přes ČSA, který zkrachovali. Když točím tohle video, tak ještě neskrachovali, ale až to uvidíte, tak už zkrachovalo. Takže došlo k chybě, takže zkusíme aktualizovat, ale mají to blbě udělaný, takže musíte si tu letenku najít. Tak jak to bylo, jo, 27. ve 22.50, takže dáte asi takhle. Domovská stránka a tady odkud kam Rodos odlet 27 10 neletí. Takže oni tady mají koupit přes ČSA. Ono je to Smart Wings. Ježíš, tady ta malinká ikonka jeho. Takže to nám nejde. Takže zkusíme Smart Wings. Je vidět, hele, jak je to úplně stejný ten web, jo, že vlastně je to stejná firma, akorát jiný logo, jiný barvičky, jo. Takže přílet Praha, Česká republika, Praha, 27, prostě tam 27 nepoletíme. Proč to máme v eurech, nevím, takže nevím, kde to nastavit, nevím, takže vybereme tohle. Tohle se mi teda jako ještě nestalo, no, všechno jednou poprvé. Takže kolik je 186? Takže 4680. Takže cena je úplně jiná, takže to prostě nic není dokonalý, jo. Takže, no, tak když už jsme tady, tak si to zkusíme teda zaplatit, jo, takže tady zase Light plus Flex, takže dáme zase nejlevnější, takže kabinové zavazadlo, tady to mají teda na kila, 8 kilo. Možná někde v podmínkách bude velikost, nevím. Odbavené ne, taška ne, sedadlo ne, refundance ne, změna rezervace ne, jo, 60. A nebo plus, jo, takže tady to všechno vidíte, já vždycky kupuju to nejlevnější, jo, takže, no, ono jsou to rance potom, jo, takže vždycky nejlevnější, pokračovat. A tady zase sedadlo. Sedadlo 15 euro, vzadu 15 euro, takže nic. Jídlo.
Takže drahý, no, drahý, to jasný, nic, víno, šampaňský, nic. Sportovní vybavení, golfové vybavení, kolo, 75 euro, lyžovská výbava, nic. Cestující, takže 12 to nepustí, musí, jažiš, 5 chyb. Tak zkusíme, jestli to půjde nějak to. Jo, tak tady už je rovnou karta, jo, takže tady už jenom zaplatíte. Zkusíme teda ještě nějaký jiný let, tenhle se nám moc nepoved. Takže zkusíme, řekněme, že máte dovolenou od soboty do soboty. No a cena už je vyšší trošku. Předtím jsme dali nejlevnější, to je jasný. Takže zase Ryanair, zpáteční, takže ho vybereme. Takže a zpátky nám to taky vybralo Ryanair, jo? Takže ho taky vybereme. Takže 5700. A takže rezervovat rovnou přes Ryanair. A tady zase si to můžeme pozměnit ještě, jo? Takže si tady můžete změnit. Když platíme o den později, to bude levnější. Budeme tam jenom 5 nocí, jo? Takže to si vždycky promyslete. Podle toho, jak máte dovolenou. A dál jsme koukali, že se už nelítá v listopadu, anebo to tam nemají napsaný. Můžeme zkusit ještě 24. září a vrátit se. Prostě tady takhle vidíte cenový kalendář. Prostě s tím si tady pohrajte. Zvolit a tady dáte, tady jiný datum, zvolit 28, takže to bude. Tady se to objeví 38. A jinak je to stejný jako předtím, jo? Akorát, že předtím to byl jeden let, tady jsou to dva lety, takže pokračovat za 3800 s malým zavazadlem. Opravdu chci s malým zavazadlem, tady se vyplním pokračovat, ale to už jsme dělali, takže nemusím. A zase vyberete sedadlo. Takže jasně. Takže to bychom měli letenku. Pak samozřejmě jde ještě třeba ski scanner, jo. Hele, Praha, Rodost a dáme tady bez přihlášení. Dáme tady stejný. 19 až 26 hledat. A stejně nám to našel Ryanair, jo. 5000, 6000 skoro. Jo, a tady 5700, takže proč to kupovat přes něj? Nebo ještě můžeme zkusit Kiwi. 19 až 26. A zase nám to našlo. Ryanair tam, ČSA zpátky, 5800. A tady Ryanair tam, Ryanair zpátky, takže podobný stejný. Ale vždycky stejně kupovat u té letecké společnosti, protože když pak se něco bude řešit, nějaký problémy, zrušení letu, přesunutí letu, tak vždycky rovnou přes tu leteckou společnost. Tak jo, takže letenky máme a dáme ubytování. Takže Rodos, 19 až 26 hledat. Tak co nám to tady nabídlo? Koukneme hned na první. 7 dní, 15 tisíc, to asi dobrý. Pro dva, že jo. Fotky jsou vždycky pěkný, že jo. Snídaně v ceně, takže to je taky dobrý. Jo, já jsem teda úroveň Genius 3, jo. Ale to získáte strašně jednoduše. Asi 10 nebo 15 ubytování a máte úroveň Genius 3. Schválně se podívejte, jestli máte Genius 2 nebo Genius 1 nebo bez přihlášení, nebo jak to jde. Schválně se koukněte na cenu, no ale zase vy budete koukat v jiném termínu, takže já to natáčím září, vy budete koukat v listopadu a cena bude úplně jiná, jo? Takže, nebo vy budete koukat o týden později a cena může být už zase jiná. Takže si to spíš vyzkoušejte u kamaráda, co má třeba Genius 2 a u jiného kamaráda, co má Genius 3 a koukněte na ty rozdíly, jo. Ale oni to mají, víte, jak to je s těma slevama, no. Hele, takže tohle vypadá pěkně. Se snídaní, dobrá, a tady si pročtěte, ježiš, tady víc pokojů, hele, krásně tady motejí všechno. Hodnocení 7,7, dobrý, a tady si přečtěte recenze a vždycky je lepší, pokud to zobrazit všechno hodnocení a seřadit podle nejnovějších, jo, protože když tam někdo bude psát krásný, ticho, super, bezvadný, a vy si nevšimnete, že to je před 5 rokama a dneska tam bude vedle stavět hotel, jo, takže tam bude karval. A nebo obráceně, budou tady psát obrovský karval, staví se tu hotel, ale bude to 4 roky starý a dneska už tam bude klid.
Takže se řadí podle nejnovějších a tady si to přeložíte, takže jako konstrukce zase špatně udržované, blablabla. Neříkej nic špatného, takže asi nic, zklamání, naprosto ale nepíše proč, nevíme, že jo. Naprosto výjimečné, fantastické, vždycky pročíst. Jo, takže tady zase si můžete vybrat, jo, počet hostů, takže tady můžete být až 4 za tu cenu. Tady je nějaký rozdíl. Nevratná rezervace. A já vždycky platím nevratná rezervace, protože 2000 navíc. A když vlastně za 10 let jedete 20krát, po každý zaplatíte 2000 navíc a pak to jednou nevíde, tak vám sice vrátí peníze 13 000, ale vy už jste za ty poplatky zaplatili mnohem víc, jo? Takže vždycky dávám to levnější. A zrovna tak u těch letadel, bez puštění z torna letu, bez příplatku za změnu letu. Na 99% to vyjde a když to nevyjde, tak jak říkám, vy si po každý zaplatíte nějaký poplatek, za rok, za dva zaplatíte tolik poplatků a pak to jednou nevyjde a vrátí vám všechny peníze, ale vy už jste stejně za to dali za ty poplatky, takže ne, vždycky nejlevnější. Takže takhle, tady je další s výhledem na moře, tady je asi teda bez, to si všechno proštěte, jo. A tady s výhledem na hory a tady deluxe a tady více, jo, vždycky všechno proštěte. Proč je to levnější, dražší, tak. Pak ještě zjistíte, jak je to s recepcí, jo? Takže tady recepce 24 hodin, takže OK. Protože záleží, kdy přiletíte, aby vás ubytovali. Najdeme si to na mapě, protože samozřejmě ten hotel si tam dá nejhezčí fotky, to je jasný, že jo? Ale Google to má podle skutečnosti, takže tohle ale jsme nenašli. Rodos. Takže to vypadá jako ono. Jsme na Rodosu. Jo, vždycky to zkontrolujte, jo, stejný názvy. Hele, a to jsme teda jako v půlce, takže tam bude doprava hodně komplikovaná, jo. Takže bacha na to, tak to je jasný, proto vám to tady ukazuju. Takže, jo, takže tady dáte, jak se to jmenuje, Street View a kouknete se, jak to tady vypadá. Takže, no ale tady vidíte pořízení obrázku 2011, takže nevidíme nic, to se nedá dělat, jestli je to tohle nebo tohle. Ještě zkusíme tady odsaď. Takže tak nic, prostě vždycky všechno zjistit, vyzkoušet. Takže jo, a podle tohohle to je asi takhle velký teda. Že to je vlastně celý tady ten, jo. Takže když dáme tohle, takže vlastně už tady na druhou stranu by to mělo být vidět, jo. Ale je to 2011. A vlastně už tady odsaď. Takže tak, jasně. Ale to nejdůležitější, jak se tam dostaneme, jo? Takže trasa, odkud letiště. Letiště. Rodos. No, je to trošku, hele, 2 hodinky, jo, 4 hodinky. Takže je to trošku komplikovanější, ale je to dálka taky, jo. Takže proto vám to tady ukazuju, abyste nekoupili ubytování, protože bylo levný a pak zjistili, že musíte jet s taxíkem za 1000, za 2. No, znáte to, jak je to z letiště. Ale vy si tady zkontrolujte, kdy přijedete, jo? Takže přijedete, nevím, třeba 19. Nevím, kolik tam bylo hodin, ale to si prostě vždycky zkontrolujte. Ve 12 to jede, ve 22 už je to horší, jo? Hele, a kdybyste přijeli v 1,
Takže bacha na to, bacha na to, tady je pondělí až. Přijedete v sobotu, pojedete v pondělí. Takže tak. Takže pokud nechcete jet s taxíkem, nebo si půjčit auto, ale záleží, jak chcete jet levně, jo. A nebo si vybrali jiný hotel, takže to jsme vybrali první, co to nabídlo. Tak zkusím další, ale ten je 32 tisíc. Můžete, ale já jezdím levný, jo. Takže zkusíme tenhle. Jo, vypadá to pěkně a zase tady pročteme. Snídaně se dá dokoupit. Tady 9,5, tady 10, zase pročtěte si proč čiluškový, 9,5, apartmán, 10, rodinný, 13, pak zase tady 14 se zrušením zdarma až do 12. října. A tady máme něco červeně, jo, takže pročíst, takže tady. Tak tady zase pročtěte, jo. Ale zase ne podle relevance, jo, ale podle nejnovějších. Zase přeložit. Bohužel se dá udělat, jasně, letadla lítají, jasně, to je u letiště. Já jsem tam koukal. Ale zase jste blízko, to možná i dojdete pěšky, jo. Takže to chce, co potřebujete a nepotřebujete. Ale podívejte si, kdy tam lítají letadla, jo. Takže tady si to najdeme, kopírovat a dáme tady, a tady je letiště, takže přesně nad váma budou lítat, jo. Takže záleží, jestli vám to vadí, nevadí, ale zase trasa z hotelu, jo, nebo trasa na hotel z letiště. Letiště Rodost, 7 minut, jo, takže to asi je i blbost. I když pěšky 51, aha, takže, tak jo, 3 kilometry, takže určitě autobus. A zase se teda podívejte v den příjezdu, jo, takže čtvrtek, přiletíte ve 3:45, ale teď, a autobus byl až v 7 ráno, jo, takže bacha na to, v kolik přijedete. Jestli jet s taxíkem, nebo... A když už jsme tady, tak se podíváme, jak to tady vypadá. Jo, ale on tam... Zruším tu trasu. Google tady nemá fotky zase, že jo? To nemůže být všude. Takže to bude zatím, takže to neuvidíme. Můžeme kouknout takhle na vrstvu, na mapy. Jo, že to bude asi tohle. Tady bude ten bazén, koukneme, tady je to ono. Takže tak, a jo, podíváme se, kdy tam lítají letadla, jo, dáme flyradar24.com a podíváme se, najdeme Rodos Airport, ukázat na mapě. A tady se podíváme na přílety. A vidíme, že odpoledne letí v 11 večer, v 11:40, pak jede jeden po půlnoci, pak ve 2 a pak až v 7 ráno, jo, to jsou přílety a tady dáte odlety. A tady teda odlet před půlnocí, odlet 40 minut po půlnoci, 50 minut po půlnoci a pak až v 2:30 ráno a pak až v 6 a pak až v 8. Takže záleží, rozhodněte, chcete tady ten hotel, nechcete tady ten hotel. Není to za stolik letadel. Ale budete mít otevřený okna, že jo? Všechno berte v potaz. Hele, takže asi máme všechno. Všechno, co jsem chtěl. Tak já se s váma loučím, doufám, že jsem vám trošku pomohl. A cestujte, užívejte, mějte se krásně. Čau.